had our first cold shower where we played all sorts of games. Having so much fun as we chose Pound and Pumpkin's names. She planned my cute Sierra, my dad made me, I won't lie. I demanded all the best, I suppose she passed the test. She'll rip. My little pony, my little pony. Všichni, víte vůbec, proč jsme se tu sešli? Jo, proč se mě museli dát z postele? Hele, nikdo tě nevytáhnul z postele, Epoček. Mohla si tam být zalezla, ale pokud chceš postavit nový rok. Cože, on je nový rok? Nepovídej, zjistěláš teď? Podle mě jo, s její inteligencí. Hele, moje inteligence je v pohodě. Teda, jak kdy? No, jak kdy, to říkáš pravý čas, teda. Jo, vím, jsem nenormální, vidíš. No, to můžu potvrdit, že jsi normální. Jo, Appleček, jako, ty tam máš z vodky. Jo, kdyby jsi nechodila do té hospody, tak jako... Hele, víte vůbec někdo, kde je Twilight? Od Vánoc jsem ji vůbec neviděla. No, tak to má ty blbý princezno, protože já taky ne. Ty si nevyčítej nic. Já myslím, jako, hele, počkej, to... Rainbow Dash je taky někde fuč. Tak to jsem viděla právě, že včera. Já kde byla? No, v oblacích. No a co tam dělala? Hrála si na Supermana. Cože, někdo si hraje na Supermana? Já patřím, můžeš mi ještě něco vysvětlit, co? Hele, potkala tam i Batmana. Má, jak to mám vědět? Zeptej se jí sama. No, jestli to vůbec přijde. Jestli se sem dokácí, jako. Hele, stojím! Hele, Rainbow Dash, co uděláme na ten nový rok? No a ty s tím začneš, jakože začneš padat. Nevadí. Hele, potřebujeme buď to nějaký ozdobičky, nebo nějaký prostě víno, a co všechno. Já doletím, mám ještě v lednici. Pokud chceš zkažený. Díky, nechci! Hele, zkažený, to by si mohla nabízet někomu jinému. Applejack! No, přesně. Hele, a... Počkat, co jsem to vlastně chtěla říct? Kolik toho doma máme v lednici? Já fakt nevím, jako. Doufám, že tam ti hajzlíci se bez nás neříkají, jako, kde jsou tady tyhle, ty víš co? Jo, jasně, vím asi, co myslíš. Tak samozřejmě, rozdělíme se, jedna půjde do Lidlu, druhá do Kauflandu, jupi, já teda jasný? Jasný, tak jdeme, já si beru Lidl. Ach jo, škoda, já chtěla, tak já jdu do Kauflandu teda. Ach jo, tady bude zase lidi. Já doufám, že nešli někdy nás někdo do Kauflandu. Co? Protože Kaufland je dneska zavřený. Vážně? Jo, Kaufland je zavřený. Dneska měli jenom do 1 hodiny. A je 1:05. A jo. Já se nekoukám na hodiny. Rarity, ty máš tady ten barák. Ale, co? Ale nic. To by mě zajímalo, co mohlo tu Twilight držet do pytle. No tak nevadí. No tak budu ležet, no. Já nevím, možná jí ujel autobus. Jo, autobus! Hele, nepřestanete si tady hrát na tyhle ty postižence. Hele, když já říkám postižence, tak což neznamená jako... Hele, což znamená, když postižený jako... Epoček, kde jsi máš zkoušenosti? Co, já nejsem postižená jako... Tak a jsme sami, doufám, že tady nás nebudou otravovat. No, taky doufám, protože jako potom... Kozej nám naše plány, věci. Nevíš fakt jako žádný kamarád, kde je ta Twilight? Mně fakt přijde jakože... No já nevím, je snad můj úkol jí hlídat. No, když je to tvoje sestra, tak asi jo. Tak teda, no, jdu do Kauflandu. Počkat, co to tady? Kaufland má zavřeno dneska do 1 hodiny. Kolik je hodin, sakra? 1:10. No. Tak budu jenom do Penny. No, tak když má Kaufland zavřeno, tak... A Penny je hned tady za rohem.
Jupí, já tady nemáš zavřeno, takže pádím dovnitř. Jupí. Tady aspoň mám štěstí, že ten Lidl je hned za rohem. Jo. Můžu zaplout a můžu nakupovat. Jeli, co je novýho v Kauflandu? Proč pořád Kaufland? Jo, Applejack. Počkat. Kam se vypařila princezna Cadence? Co, ona zdrhla? Co, sakra. No tak jestli tohle je na nový rok, všichni budou zdrhat. No, všichni zdrhnout. No, to dopadne. Uvidíme, kdy je najdem. Jestli je vůbec najdem. Ne, oni umřeli, to není možné. Hele, Applejack. Kolik já vám říkat, že nejsem Applejack? Pak, pardon, ale... Že se tady někdo hraje na požralýho poníka, jako... Jo, nejsem požral, už to říkám po 50. dneska. Když jsi to řekla jenom jednou. No, nevadí. Co to se teda vadí? No, já to půl měla teda. Ježišmarja. To není možné. Že ty jsi měla zase 40 lahví vodky. Že zase nemáš ztrátu paměti. No, možná jo. Kdo jsi? Já. No, já nejsem ty, jo, ale si do toho zamotám. Hele, Pinky Pie, nech toho, nebo se jako ještě... Já už jsem se do toho zamotala, patrče, díky za radu. Jo, takže nejdřív nemůžeme najít Twilight, potom se někam vypaří Rainbow Dash, potom zdrhne Cadence, Shiny Armor. No, co jste chtěla říct, princezno? Nic, já jsem se přerekla, já jsem chtěla říct normálně Cadence, ale Cadence. Jo, jasně, chápu. Jo, to je těžká logika na tebe. Jo, těžká logika. Počkat, co je to logika? No, a nemůžu vypočítat tady, v jakým úhlu spadnu. Hele, ty se v tom nevyznáš, Applejack. Ne, nevyznám. Já pořád nechápu, jestli je to Applejack nebo Applejack nebo... Applejack? No jo, Applejack? No tak mě ještě tak hrozně mi někdo ještě řekl. No ale řek. Jo, a co kdy? Aho! Narození. No, někdo mi řekl, že jsem ošklivá. A není to pravda. Děkuju vám. Tak, a mám nakoupeno zásoby. Schválně. Já zavolám Rainbow Dash, že se tady sejdeme. Aby nás neviděli ty naši přízraci. Nakoupíno, trvalo mi to jenom půl dne, ale to vůbec nevadí. O, někdo mi volá, kde mám ten sakra zatracený mobil? Všechno tady odhazovat. Mám tady. Haló? Twilight. Jo, už tam letím. Jo. Dnes jsme to tady zapomenout. Ten nákup a letím. No, kašlu na to, jdu pěšky. Hele, nebudeme tak dělat nějaký ty věci. No, když tady nejsou, tak samozřejmě může. Tak já se jdu slíknout za chvíli. Já se jdu připravit. Kde mám ty kondomy, sakra? No sakra, kde tady budeš? Už letím Twilight. A teda vlastně běžím. Co ti to tak dlouho trvalo? Já jsem trochu bloudila, jsem šla z ulice do ulice. A jak se jmenovaly ty ulice? No všechny ulice se jmenovala Twilightova. Po mně pojmenovali ulice. Podle mě to bude po jiný Twilight. A sakra, už jsem si myslela, že to jsem to já. Máš nákup? Dobrý, nikdy jsem ho nenechala, mám ho tady. No tak já mám tady. Byla jsi v tom Kauflandu? Ne, nebyla. Normálně si představ, že mají zavřeno. O to jsou šmejdi. No, vždy taky jo, měli do jedné hodiny, já jsem přišla v 1:10 a měli zavřeno, tak jsem šla tady do Penny. Ježíš, do Penny, tak to já jíst nebudu. Neboj, zaručili mi tam, že je to kvalitní. Doufám, že je to jedlí. Že je to jedovatý, mi neřekli. No, nechtěla bych se otrávit. No, to by to začalo teda. Jo, to by to začalo, dobrý. No, dobře teda. Já si myslím, že už ostatní si dělají jako iluze, kde jsme. My jim to překazíme trochu. Přijdeme za dlouho.
Jo, úplně překvapíme. Bo počkej. Můžeš se teleportovat do lednice? Jo. Tak. A je to v naší lednici. To jenom doufej. No, doufám. A my se můžeme tady toulat. Hele, kde budeš? Co je? Musí byla tady v Národním parku, kde roste lípa? Ne, nebyla. Tak se pojď projít. No tak dobře. Tak já jsem hotová. Jen vydrž, já tady ještě to hledám. O, tady to je. Tak a můžeme. Tak, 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 tady jdeme. Tak. Jenom počkej, já se tady nějak jako... Jen počkej, kde pořád odpočíváš? No to si píše, odpočívám, jsem unavená. Já po čem? No po těch 11 letech, to jsem na světě. Teda vlastně po 14, mě vlastně 15 let. Ježišmarja. Tak kolik ti je? No jo, nevím. Ty prostě musím si odpočinout. Jo. Jo, jasně, hele. A fakt jako nikdo neviděl to Twilight. Hele, obávám se, že jako jen tak nepřijde. Pokud na nás nechce udělat prank. No, to je taky jasný. A taky je divný, že se pořád neukazuje Rainbow Dash. Jo, to se trací na Rainbow Dash. Jsi chtěla říct něco jiného. Jo, chtěla, zabrzdila jsem si. Zabrzdila, jak jsi to udělala? No, ani sama nevím. Ale Rainbow Dash, já jsem něco uvědomila. Co jsi uvědomila? Že vlastně toho... Jo, počkej. Jo. Ne, nádobí to. Ty potraviny, co jsme nakoupili. Já jsem se vlastně mohla teleportovat tady odsaď k nám do lednice. Co bys dělala jako v lednici? No nechala bych tam ten nákup. Kdyby to zmrzlo, no tak vedle lednice. No ještě lepší. No, na Sibiř. Na Sibiři to by si rázem zmrzlo. Ale nevadí. Nikomu chybět nebudu. No tak mě určitě ne. Co jsi taková zla? Nevadí. Jo, teď mě někdo tahá za hřívu. Pozor, bobr! A bobr, já mám synchron z bobru. Schovej mě, Twilight. Jo, jasně, hned to bude. A bobry nesnáším. Kde jsou tam ti? Co jsi chtěla říct předtím? Jo, možná něco, ale nic. Možná něco, ale nic. Ježíš. Já mám takový pocit, kdyby mohla být Cadence. Schválně, jdu se podívat. Já se jdu podívat do lednice. Proč do lednice, Pinkie Pie? No, jestli nám tam nepřistalo nějaký jídlo zadarmo. Jídlo zadarmo? Jo, zadarmo už tohle tu dobu nic nesehnáme. No se ženeme. Bohužel. To je taková smůla. Že si nemůžeš brát vodku zadarmo. No, po mně tam vždycky chtějí Majland. Za jednu vodku, za jeden kanistr 500. Tak, tady je ta lednice. Pak tady máme jídlo zadarmo, dokonce tři tašky. Tak, musím to hned říct, ale počkat, co tam je. Zajímavé, radši si to nechám tady. Tak. Tak jsem zpátky po mý výpravě z lednice. No, co jsi zjistila? Fakt tam byl nějaký Zeus nebo Bůh, prostě nám to nedělal jídlo. Jídlo zadarmo! Cože? Jídlo? To by tam nemohl nechat vodku? No, asi ne, jak vidíš. Ne! Mě zajímá to tam. Hey, Dance! A co je to tam? No, co tady děláš? Nic. Jo, nic, to říkáš pořád, jsi čas jít zpravdu ven. S někým nebyla v posteli? Já kouka nemám. No tak si ho koukej najít. Shining, když už jdeme. Když už to ví, tak jdeme. No, tak dobře, jenom se počkej, já se převlíknu. Ach jo. Jste si říkali, kam jsi zdrhla. Co, jako co pořád já? Ty máš viditelnou podprsenku. No tak, já si budu muset převlíknout, nekoukej na mě. To se všichni dneska bláznivý, nebo co? No, asi jo, jak vidíte, princezno. Uf, jako,
Tak jeden jsem zvyklá, jako, že je to, že je divná, jako, ale no, to jsem viděla, když měla kocovinu, ale jako, já u toho nebyla, takže přesně nevím. Měla já někdy kocovinu? No, měla. Cadence, ještě chvíli, nerušit! Ach jo. Tak co, tvoj let, už je ten bubr pryč? Žádný bubr tady prosím tě není, je tady jen malá veverka. Ne, veverky, druhý nebezpečí! Proč tak šílíš, sakra, nebudeš? No tak nemám ráda lesní zvířata. Ježíš, tvoj let. Je ta veverka, sakra! Je tamhle! Je, pomoc, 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 schovej mě, tvoj let! Já se letím schovat! Potom mě nehledej! A když tě nemám hledat, tak vyrazím bez tebe domů. Ne, já chci domů! No, myslela jsem si, že to zabere. A kde jsi nechala ten zázrak? No já nevím, byl to prostě v lednici. Ty to nemůžeš přijezet, ne, já chci vodku. Žádná vodka tam nebyla. Vážně? No tak já si zajdu do hospody. Ne, zapomeň na to. Ano jo, tady zůstanu. Jou, ach jo. Tak, hotovo. Co ne, co mě koukáš? No pověs, jak jsi měla kocovinu. A ježišmarja, na to si nechci vzpomínat, ale... Luna, necháš nás? Ne, já to taky chci slyšet a u toho nebyla. A jo, vlastně. A... Po dlouhém čase později. A to je celý příběh, když jsem lala s kocovinou a se je mě musela léčit. Fakt musela léčit? Jo, musela. Teda vlastně postel mě musela léčit. Ale když mě se vlastně volala, tak to vyznělo trochu jinak, ale to si to taky vyjádřila docela dobře. Akorát až na ty... samozřejmě teďka, co jsme dělali s Shining Armorem. To to mi ani nepřipomínej, to byl hnus. Nevadí. Ale tak půjdeme k ostatním. Jsem ráda, že jsi dostala řeč. A co Shining Armor? No tak jo, tak pojď vedle mě. Já jsem říkala vedle mě. Nevadí, já chci vedle Cadence. Mě nemá rád. Ale mě jo. Když se vrátí princezny. Je neboj, Favro, už jdeme. No a kde jste nechala ty další dva průšvihaře? No jsme tady, neboj. Takže šoupnout. No jo. Ty Favro. Co, princezno? Vydáváš nějaký šilený zvuky? No jo, tohle je na nový rok jako mě jako normální. Jeli, tak kde máme nějakou oslavu? Kde je rybu, když je ne, Applejack, Twilight. No, nevím, Applejack. Proč se já to pořád musí ptát? Tahle otázka tady zazněla dneska už minimálně 100krát. Ty to použila pouze 2krát, princezno. No tak já se taky svým způsobem blbá, no nevadí. Tak sakra, neschovávej se, nebudeš. Už tady nic není. Vážně ne? Ne. Už bychom měli vyrazit domů. Tak jo, uděláme na ní ten prank. Jupí! A tentokrát to bude ve dvou. Pane, to pak přestává tady do lednice. Počkat, vzít. Tak a zpátky do lednice a můžem. Co mě tlačíš, dobrý? Co jsi? Jo, nic. No, kde jme? Tak a jsme tady. Twilight, kde jsi byla, sakra? No já jsem tady taky. Rimudeš, kde jsi byla? Twilight? No, my jsme trochu běhali po odchodech. Co znamená, co přivezli jste mi vodku? Ne. A sakra, proč? Protože ti nikdo nemá rád. Já to viděla. Jestli jsi to viděla, Applejack, tak jako... Co, jako? Jako co? Nemyslíš, že jako? Ne, nestačí to. Jsme viděli, že vám v lednici něco přibylo. No a co to je? To je poklad od samého Neptuna. Od Zeuse. No tak od Zeuse, to je jedno. To jsem teleportovala já. Cože? No já jsem chtěla do Kauflandu, jenomže ten měl zavřeno. Jo, jak to víš? Já jsem koukala do letáku, kdy mají zavřeno. No, tak já jsem se tam nekoukala. Veliká chyba. Já jsem byla v Lidlu. Koupila jsem i ty nový tenisky. No, taky na to jsem jakože poměrně zapomněla. Ne, já nemám to na sebe. Já stejně po ty nemusím, takže je mi to někde.
Jo, jasně. No. Přinesli jsme všechno na nový rok, takže jdeme oslavovat. Jo, konečně! A může začít nový rok. Od tebe to teda pasuje, Applejack. No já vím. Tak šťastný nový rok.